Já jsem se chtěl dneska s váma bavit o hudbě. Lépe řečeno o tom, jak lze krásně hudbou přirovnat stavy, které my každodenně prožíváme. Pokud někdo z vás jste hudebníci nebo máte rádi hudbu, tak asi víte, že když je nástroj naladěný, dá se na něj pěkně hrát. A naopak, když je nástroj rozladěný, tak se s ním hraje dost špatně. No ten stav toho rozladění, to je stav, který se dá přirovnat k tomu, že jsme ve stresu. Protože už jsem vyprávěl na některých z videí předchozích, že stav, který bychom měli prožívat, je radostný stav. Ráno vstát, usmívat se, být dobře naladění, jít do práce, něco si tam popracovat, vyřešit, zasmát se, přijít domů v pohodě, pobavit se s rodinou, s dětma, něco vymyslet, ale pořád si udržovat radostný mód, jo, radostný průběh toho každodenního prožívání. Přijde nějaká situace, která je potřeba vyřešit, pošlete tam energii, můžete se klidně rozohnit, ale pořád v tom nesmí být zloba, jenom zastavíte to napětí z druhé strany a pořád jste zase dál radostní. Tak. A pokud tento prožitek nemáte, tak se dá říct v vozovkách, že jste rozladění, že jste ve stresu. A to je stav, který nám velmi silně ubližuje. Protože pokud jsme ve stresu, tak náš organismus nefunguje tak, jak by měl. Přetěžujeme řadu systémů v těle. Od zvýšeného svalového napětí, můžou nás bolet záda, za krkem, v bederní oblasti, můžeme mít žaludeční obtíže, problémy se srdcem, s tlakem, kožní choroby a tak dále a tak dále. A když se podíváte někde na internet, podíváte se na psychosomatické nemoci, můžete se podívat, kolik různých kategorií nemocí je jenom proto, že nedokážeme prožívat ten den v radostném naladění. A teď co teď s tím? Ono se to zdá, jako že tady vyprávím nějaké science fiction, vyprávím tady něco, co je nereálné. Fór je v tom, že ten stav, o kterém tady mluvím, je naprosto reálný. Pokud máte ve svém okolí malé děti, zkuste je chvilku pozorovat. Sedněte si na lavičku, na židli a vnímejte malé děti. I v Biblii je psáno, já jako ateista mám Bibli moc rád, a je tam psáno, učte se od dětí, nebo učme se od dětí. A zkuste to pár dní začít vnímat. Pozorujte malé děti, jakým způsobem oni reagují na život, jak se radí, jak s radostí prožívají všechno, co vidí, jak se všemu diví. A to je stav, který potřebujeme každý den. Naučit se divit, naučit prožívat situace, ve kterých jsme, a hlavně nikoho nesoudit, nikoho nehodnotit, ani nikoho se nezlobit. Tak malé antré o stresu a klidu, a já věřím, že příští týden najdete nějakého malého drobečka a budete se učit, jaké to je naučit se ten den prožívat v radosti. Tak mějte se pěkně.